Ta džungle je opravdu velký nepřítel. Jo? Pro nás lidi, ať z Evropy nebo takhle, tak je ta džungle velmi náročné prostředí. Ať je to na parazity, ať je to na podmínky teplotní a vlhkost. Jo, tam neuschnete za celou dobu, tam jste celou dobu mokří. Jo, tam ta vlhkost je tak obrovská, že i když svítí slunko, neschnete. Jo, to je šílené v té džungli. Potom největší nepřítel jsou komáři, to je otřesné. Jo, tam je to takové množství. Čo si dáte repelenty nějaké, vieš? Máte, v noci si je stříkáte na oblečení, dáte si to na klacky a do rána ono to jakoby z toho uschne trošku, protože je to repelent, který je velice agresivní na pokožku, to, co se stříká na ty věci. To znamená, že jak si to nastříkáte špatně, tak máte potom kolem krku červené a svědí vás to. Také agresivné. Jo, je to velmi agresivní repelent. A pak máte i repelent na kůži. Ale nejvíce nám osvědčilo, když jsme u domorodců zjistili, tak káva s bílým rumem. Jo. A jakmile se potíte, tak ti komáři už vás tak nemilují, jak předtím. No a čo, hady a různé nějaké exotické zvířata? Šílenství je tam toho velké množství. Jsou jedovatí, nesahat, nedoporučuju. Lepší obejít, než sahat. Stalo se někdy něco? Stalo se při výcviku, když jsme měli ten základní 3týdenní výcvik, jakoby přípravu na tu džungli, byl tam seržant.